tohle místo. Tady mě pokousala ta labuť. Tady mě pokousala ta skurvená labuť, to si pamatuju. To si, kámo, to není možný. To si přesně vybavuju, tady ten strom skurvený, o který jsem pak ještě zakop a byl tady všude sníh, vole. A tady byly ty spíčený labutě. Kde to kurva je? Kde to kurva je teďko? To není možný normálně. To není možný. Jsme přešli za Karlův most. Tady byla ta labuť.